Dobrý den, já vás vítám u dnešního videa. Mám tady s sebou i hosta. Vášu. Dejte mi odběr váš svobodník. Tak máme typy spolužáků. A jdeme napsat příklad. Šprt. Kolik se to rovná? Teď. Já vím, ano. Ano, Pepíku. Ano, Pepíku. Rovná se to 3. Ano, Pepíku. Pepíku. Špatně. Teď. Máš -1. Mamo, mě zabíje. Můžeš si to opravit. Když to řekneš správně, to je vlastně příklad, to je jednoduchý, když se to rovná 3. Takže chci vidět, jestli se to Pepíček opraví správně. Pepino! Nerovná se to 11. Špatně. Máš 2. Můžeš si to ještě opravit jednou. Poslední opravit. Koukej, hodíš to na mě a pak jdeš tohle. A co mám dělat? Koukej, hodíš to na mě a pak jdeš To červený kolečko. Jo. Paní učí, jako mám to správně? Ano, máš to správně. Jupi! Jo. A teď z těch minulých videí tě oznámkuju. Teda z minulých ti. No, teďka máš správně. Ještě další typ. Máš to správně, tak dostáváš 1. Teď další typ. Tak je teda další typ. Tak otočme ten. Kašlal.